Pamatujte si, že každou masáží, každým láskyplným dotekem, který dáváte nebo přijímáte, léčíte svá vnitřní zranění, svou emocionální schránku. Proto může být každá masáž jiná. Když emoce přijdou, nepotlačujte je, ale vyjádřete. Tím zbavíte tělo napětí a uložených bolestí. Například, nevím, partner vás masíruje a dotýká se vás na hyždích. Jo? Pocítíte to jako nepříjemné a budete mu chtít říct, nech toho, jo? Neříkejte to. Neříkejte mu, ať toho nechá, ale řekněte mu, ať na hyždích zůstane a masíruje je dále. Vy se ponořte hlouběji do svého nitra a ptejte se sami sebe, proč se nyní cítím nepříjemně? Proč je mi tento dotek nepříjemný? Co se stalo, že se tak cítím? Tak nějak. Nechte mysl, ať vám odpoví. Dejte si čas pro tu odpověď. Nebraňte se té odpovědi a nerozebírejte ji svým rozumem. Možná vám podvědomí odpoví. A podvědomí odpovídá tak, že si na něco vzpomenete. Je to to první, co přijde. A jim třeba vám odpoví, v 5 letech mi tatínek dal na zadek a mě to velmi bolelo. Cítila jsem také, že mě nemá rád. A může přijít jakákoliv odpověď. Tělo a podvědomí zaznamenává každou bolest, fyzickou i emocionální. Každou bolest, kterou cítíme. Kolikrát jsem u mapování slyšela, taková blbost a tolik neplechy? Ano, mnoho toho máme ve svém těle, ani o tom nevíme. Takže když se vám to odehraje, řekněte to partnerovi nahlas, to, na co jste si vzpomněli, řekněte mu, jak jste se u toho cítili. A pokud se vám chce plakat, plakejte. Pokud cítíte vztek, tak se prostě vztekněte. Partner by to nikdy neměl brát osobně. Nesmí to brát jako to, že to vyčítáte jemu. No, když máte tu zlost třeba. Musí to vždycky přehlídnout a být si vědom toho, že léčíte své vlastní zranění. Takže skrze dotek vám partner může pomoci projevit potlačované emoce, tím pomůže.